16. století. Alžběta byla pod hrozným tlakem, aby se vdala a měla děti. Otřásl anglickou monarchií. Bylo to tady, na Windsorském zámku 9. září 1560, kde se Robert Dudley dozvěděl o smrti své ženy. Obrovský skandál. Amy byla zavražděna tak podezřelým způsobem, aby si každý myslel, že vrahem je Robert. Alžběta první, vraždící královna. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS History.